Fakulta sociálních studií se ve čtvrtek ráno rozezněla studentskou hymnou. V aule se sešla celá fakultní akademická obec, aby v rámci dnů fakulty ocenila talentované studenty. Mezi oceněnými byla i studentka doktorského programu oboru psychologie Martina Černíková. Působím vo viacerých projektoch, ktoré sa zaoberajú obecne vplyvom internetu na ľudí. Konkrétnejšie jeden projekt je zameraný na vliv technológií v poruchách príjmu potravy a ďalší projekt, z ktorého vychádza moja dizertácia, je zameraný na riziká a príležitosti internetu pre deti a dospievajúcich. Děkan fakulty Břetislav Dančák slavnostně předal stipendia Inocence Arnošta Bláhy a vyhlásil vítěze grantu pro vydání vlastní publikace. Martina Černíková se spolu s dalšími třemi kolegy odnesla cenu děkana. Co pro vás cena děkana znamená? No, tak promrodně mě to hrozně zaskočilo, protože že to děláme dobré a že v podstatě to bylo také potvrzení toho, že ta moja práce je dobrá. Ceny děkana jsou v podstatě uspůsobeny rytmu života na fakultě a reflektují jednotlivé stupně studia na fakultě a snažíme se tím zvýraznit, ocenit ty studenty, studentky, kteří dosáhli nějakého významného úspěchu. V posledním bodu programu s názvem Pilíře společnosti se představily absolventské hvězdy Fakulty sociálních studií. Mezi přednášejícími byl i psycholog Martin Loučka, zakladatel Centra paliativní péče a odborný asistent 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Řekl bych, že škola mi dala nějakou motivaci měnit svět k lepšímu a dala mi nějakou jako touhu prostě dělat věci, které mají smysl a nějak nestrácet čas zbytečnostma. Určitě mě vybavila i nějakou metodologickou dovedností a nějakými znalostmi té akademické práce, kterou v současnosti můžu hodně využívat. Kromě předávání cen si účastníci vyslechli zprávu o stavu fakulty a její budoucnosti. Následovala debata na toto téma, do které se zapojili zejména zaměstnanci školy. Pro Muni TV Petr Uhlíř a Klára Ješinová.